Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u mých zpráv. U přehledu toho nejdůležitějšího, co se každý den děje. A dnes budeme mít konečně o čem mluvit. Neže bychom jindy neměli, ale ty zprávy jsou takové pesimistické, protože většinou hovořím o tom, že situace se zhoršuje, myslím, ve společnosti v souvislosti s děním okolo koronaviru a příliš optimistických zpráv nemám. Dnes tedy také nemám optimistické zprávy, ale ale Karel Havlíček, náš dvojministr, ministr průmyslu a obchodu a současně ministr dopravy, se dnes stal mediální hvězdou. Rozdával rozhovory jako na běžícím páse. Dal ho v deníku Blesk, tady ho máme přefocený, dal ho deníku Právo a celkem neprávem, nebo právem, já nevím, se stal mediální hvězdou. Karel Havlíček říká, že to bude dobrý. Že v prosinci se bude rozvolňovat ve velkém. A prosinec už budeme mít za 14 dní zhruba, takže bychom měli vydržet podle Karla Havlíčka ještě 2-3 týdny a už to bude dobrý. A důsledkem toho, že to bude dobrý, tedy ta čísla epidemie, bude to, že se otevřou obchody, budou otevřené vánoční trhy, otevřou se sjezdovky, hotely a podobně. Takže Karel Havlíček nám tak jako naznačuje, že když budeme hodní a budeme dodržovat ta opatření, tak bychom Vánoce a ten tradiční způsob e, trávení vánočních svátků mohli mít i letos. Hovořím tedy o tom, že bychom měli nakupovat dárky, teoreticky tedy mohli nakupovat dárky normálně v obchodech, jak jsme zvyklí, že se otevřou sjezdovky a hotely, takže ti milovníci lyžování, kteří každý rok na vánoční svátky jezdí nahory, by o svoji kratochvíli chvíli neměli být ochuzeni že nebudou limitovány návštěvy rodin, to znamená to setkávání se 25. na boží hod větších rodin nebo širších rodin sourozenců s rodiči a podobně by nemělo být ohroženo. Hned k tomu se strhl pokřik odborníků, lékařů, epidemiologů, virologů, imunologů a všech těchto profesí, o kterých jsme ještě před pár měsíci neviděli, že existují my běžní občané, tedy nelékaři, a teď hltáme každé jejich slovo. A ty reakce jsou takové zvláštní. Říka, nebo takhle, reakce jsou celkem jednoznačné těch odborníků. Říkají: No, pan Havlíček to asi přepísk, protože hovořit o rozvolňování v takovémto rozsahu, to bychom si mohli zadělávat na obrovský problém v lednu. A říkají: Možná by přišla třetí vlna, anebo naopak by se ještě vzedmula dobíhající druhá vlna, protože a teď se pojďme podívat na ta čísla, jak na tom tedy jsme, protože v současné chvíli ta situace dobrá není, i když se dá konstatovat, že by mohla být horší, rozumíte? Pokud se podíváme na ta čísla těch nakažených, tak tento týden to stagnuje. V úterý a ve středu okolo 9 tisíc, včera 8 tisíc, což s vývojem minulého týdne je objektivně lepší. To je pravda, ale pořád. Je to 9 tisíc nakažených předevčírem a 8 tisíc nakažených včera. Já znova připomínám, že když docházelo k tomu nejtvrdšímu lockdownu na jaře, tak maximální číslo nakažených, tuším 7. dubna, bylo přes 300, konkrétně 333 lidí. Dobře se to pamatuje. A teď to tedy je optimističtější, když je 8 nebo 9 tisíc a minulý týden 15, tak samozřejmě, že objektivně je to horší. Jenom se zdá opravdu nenaplní ty nejhorší scénáře, které jsme očekávali. Deseti tisíce nakažených, přeplněné nemocnice a tak dále a tak dále. A případně nemožnost poskytnutí intenzivní péče těm, kteří potřebují, protože přístrojů třeba těch dýchacích přístrojů a podobně by nebylo dost. To se zdá. Že se nestane. Že náš zdravotnický systém to skutečně zvládne. Zatím to tak je. Pokud to nějak dramaticky nezvořeme, ať už my občané, a nebo samozřejmě vláda, příliš rychlým rozvolněním. To, co říká Karel Havlíček v tom rozhovoru, je taková hloupost. Jo. On říká, všechno otevřeme, ale buďme rozumní. No dobře, ale takhle se to nedělá. Aby se pak zjistilo, že rozumní lidé nebyli, protože se nahrnuli do obchodu nebo do front na sjezdovky a v lednu bychom měli. Ne, ne, ne. Odpovědná vláda musí uvolňovat ta opatření tak, aby počítala, že někteří z lidí hold rozumní nebudou. A případně, že by nebyli, tak musí mít možnost, jak ty povinnosti vymáhat. To znamená, když povinnost zrušíte, no tak neexistuje, neexistuje ta povinnost a nemůžete ji vymáhat, případně sankcionovat. A říkat, měl jste být rozumnější, no... <laughs> Rozumíte? Ono s tím souvisí ještě jedna věc. Upozorňuji na to každý den, protože poměr mezi těmi, kteří testováni jsou, a těmi, kteří jsou finálně pozitivně testováni, je pořád stejný. Zhruba 30 Včera to bylo 28 Vidíte sami, ty nejvyšší čísla se dosáhly. Minulý týden, kdy se ovšem testovalo podstatně více než teď. Prostě testovací kapacity, které naše laboratoře mají, nejsou naplňovány. V době, kdy byl rekordní přírůstek minulou středu, přes 15 000 případů pozitivně testovaných tak bylo testováno přes 45 tisíc lidí. Srovnejme to ze včerejškem, kdy bylo testováno 31 tisíc. Dobře, no tak 8 tisíc z nich bylo pozitivně testováno, což je objektivně méně než minulý týden. Ale pořád je to 28% z testovaných. Minulý týden to také bylo okolo 30% ale z podstatně většího počtu testů. A to mě trochu zneklidňuje, ne trochu, ale hodně. Já neznám důvod, přesný, to musí vědět statistici, proč se tak málo testuje, jestli lékaři vypisují málo žádanek, Jestli hygienické zprávy při tom dotrasovávání vypisují málo žádanek. Je to možné, je to možné, protože bez té vypsané žádanky si ten test musíte zaplatit sami. A určitě klesá počet samoplátců kteří si to zaplatí sami, protože 1700 korun je ta nejmenší cena, kterou za ten test zaplatíte. A ono pro svůj klid a jistotu se jít s rodinou otestovat a zaplatit tak 8 8000 korun, to tedy ne každý si může dovolit. Tak, to byla taková drobná úvaha. Co se daří, je stabilizovat a mírně snižovat počet hospitalizovaných. Ten počet nově hospitalizovaných je pořád vysoký, ale současně s tím, je velký počet uzdravených lidí. Takže ten rozdíl už je tedy negativní. To znamená, počet hospitalizovaných lidí klesá. Tak, já poprosím režii o ten zelený graf. A to je počet lidí v těžkém stavu. To souvisí s tím, co jsem říkal, že stoupá počet lidí uzdravených, těch, kteří mohli opustit jednotku intenzivní péče a byli přeloženi na normální lůžko. Přesná čísla, tento rozpad tohoto rozdílu, to vědí opravdu odborníci statistiky v úřadu nebo v ústavu zdravotnických informací a statistiky. Já ne, nicméně 1120 lidí je plus minus pořád stejné zdá se být i stabilizované číslo počtu lidí v těžkém stavu. A počet zemřelých, tak tam dochází ke kulminaci. K včerejšku 5755 lidí každý den počet zemřelých vysoko přesáhne 100 lidí. Ty jednodenní přírůstky pak vypadají trochu jinak, protože statistici rozdělí zemřelé do předchozí dvou nebo tří dnů. Nicméně ve srovnání s dobou zhruba před týdnem, což je tady, kdy bylo 4500 zemřelých, teď je 5700, takže počet zemřelých za týden je přes 1200 a to je prostě strašně vysoké číslo.